Já když jsem to četl poprvé, tak jsem si říkal, to mi strašně něco připomíná, to je, kde jsem to už. A potom na první čtení, když pan režisér řekl, že to je vlastně taky britský Čechov, tak mi to tak jako seplo a říkám si, jo, no jo, to jo, to jo, to jo, Čechov, to jo. A já tady ten žánr považuji za svůj nejslabší zatím, jako, že to je, s tím se nejvíc peru. A vlastně v průběhu tady toho zkoušení jsem si vytvořil takovou teorii, protože zároveň píšu diplomku. A myslím si, že asi z mýho pohledu nejtěžší, co herce může potkat, je být obsazený v protitypu v psychologickém realismu. Tak, takhle bych se k tomu vyjádřil.